Thousand Miles Adventure, tedy tisícimílové dobrodružství. Já to záměrně překládám, protože se jedná o závod, který se koná v Česku, nikoliv někde v Americe za velikou louží. A organizátorem celé téhleté adrenalinové akce je Honza Kopka. Honzo, dobré ráno, přejeme. Dobré ráno. Krásné ráno, Jane. Tak co je to za závod? Já to teda upřesním, není to v Česku, ale je to v Československu. Československu, ano. Tak. Takže Česko by nestačilo možná na těch Česko by muselo se jet dokola, ale vždycky je lepší, když se jede od někud někam. A je to závod vlastně, který je non-stop závod, je to závod bez zabezpečení, to znamená, s čím ty lidi přijdou na start, to mají. Dílka trasy je 1000 mil, teda přesně 1600 kilometrů by to mělo být, ale je to 16 letos a jede se to horama, vlastně co nejvíc, to míjí civilizace, vesnice, jede to podle severních hranic v Česku, kde vlastně té civilizace je nejmíň. Je to v horách teda a na Slovensku potom vnitrozemím, kde těch hor divokých je hodně, včetně medvědů teda. Kolik je letos registrovaných účastníků závodu? Tam je limit záměrně u tohoto outdoorového závodu, kde vlastně jde o velký dobrodružství, spíš o přežití, o to, jak ty lidi si poradějí s problémama, tak je tam daný záměrně limit i kvůli povolením, aby nám povolili projíždět i třeba národní parky. Takže tam je limit 150 lidí a většinou se to prodá do 3 až 5 minut. Ty startovní čísla. Aha, já jsem se ptal si poslední odpověď, jo, Honzi, předtím. Honzo, kdy tak dojedou lidi do cíle? Start je vlastně teďka v neděli 3. Je to stejně jako mistrovství světa na horských kolech, startujeme úplně stejně, jestli to od nás opráskli, nevím teda, ale startuje se takhle vždycky a prvním účastníkům, nebo většinou tomu prvnímu to trvá 8 dnů, poslednímu 28 dnů. Takže ten rozdíl je celkem velký. Ten peloton, myslím, že máme nejdelší peloton cyklistický, že oni jsou roztažení na 1000 kilometrů, když dojíždí první. Takže někdo to pojímá jako závod skutečně a vychází to průměrně, jsme počítali zhruba 200 kilometrů za den. Ano, to je šílený v tom terénu ještě, že jo? Naložený kolo, těžký terén, občas se ty kola musí tahat, občas tam jsou opravdu těžký v oblasti, takže není to tak, že si sednete a prostě kmiháte nohama a jedete. Je to opravdu boj chvílema a takže těm prvním 200... Ty opravdu závodí, ty první, a tam ty si udělají takový výlet. A tam ty se snaží přežít. Takže všichni samozřejmě jsou z toho vyčerpaní, i když každý to pojímá trošku jinak. Někdo víc jako dobrodružství, někdo víc jako závod, někdo víc jako zkouška, jestli to vydržím, jestli to dám a jestli psychicky jsem schopný vůbec v té přírodě fungovat. Ono, i když tady ta příroda není jako na Aljašce nebo ve skalistých horách, tak když by šlo jak zavolám a 20 kilometrů nejpozději, již nejdál někdo přiběhne, že jo, mi pomoct. Ale lidi nejsou zvyklí spát v lese a on ten les žije a teď to praská všude okolo a hodně. Takže a ty medvědi do toho, že jo. A Honzo, určitě tam existují i nějaká pravidla? Povíďte nám něco o nich. Jako základní pravidlo je, že to je non-stop závod a že to je závod bez zabezpečení. Z toho by to všeho mělo vycházet, ale samozřejmě musí se všechno, tak jak lidi jsou zkoumaví a hledají, jakoby, kde by si to mohli ulehčit, tak vlastně těch pravidel je hodně, ale tohle to je základ vlastně toho, že to je bez zabezpečení a že to je non-stop závod. Nicméně z té trasy oni můžou odskakovat, aby si opravili kolo, když je potřeba, nebo aby si našli někde jídlo, sehnali, ale musí se vrátit na trasu a zase pokračovat. Čili ta trasa musí být projetá celá. Honzo, s Novou budete spolupracovat. Na co se můžeme těšit, naši diváci? Kdy a kde? Tak start je teda 3. teďka v neděli ve 3 hodiny odpoledne. Je to blízko trojmezí bývalého západní Německo, východní Německo, Česko v hranicích u Aše a cíl je vlastně v nejvýchodnější dědině Slovenska v Nový Sedlici a každý den z tohoto závodu by měl být sestřih, nějaký záznam, který poběží u vás teda na TN.cz, čili každodenní zpravodajství a v podstatě budeme dělat i přímý přenosy, který poběžejí přímo na stránkách závodu. Nevím, jestli můžu říct stránky závodu. Pokud tam není žádná reklama v tom názvu. Je to 1000 číslovkou miles.cz, takže tady poběžejí i každodenní přímý přenosy, krátký, 5minutový. A na závěr vlastně celého toho závodu bude vytvořený film, který poběží u vás na TN, na Nova Sportu. Honzo, zatím děkujeme. Děkujeme, my si na tohle téma budeme povídat ještě krátce před 9 a posuneme se dál.
Závod, o kterém budeme mluvit teď v tuhletu chvíli, na tom se přihlásit nemůžete, protože všechna startovní čísla už jsou pomyslně rozdána. Jmenuje se Thousand Miles Adventure a je to závod tisícimílový, který začne u Aše a skončí na východním Slovensku. Ani se nevejdu do záběru, takhle, tak je dlouhý. A Honza Kopka je jeho pořadatelem. Honzo, dobré ráno. Dobré ráno. Krásné ráno. Tak po kolikáté vlastně probíhá tento závod? Letos už to je 6. ročník, je to teda neuvěřitelný. 6. léto mi vypadlo a věnuju ho jenom organizaci tohoto závodu a samozřejmě organizace je jedna věc, ale pak, když se ten závod rozjede, tak to je prostě živý, té improvizace pro závodníky, pro nás. Je to vlastně závod, který se pustí přes terénem, těžkým terénem, horama přes celou republiku, přes celý Česko, pomlčka Slovensko teda. Nejde se teda nikde po Labím, jede se vlastně přes severní hory a pak přes Slovensko, tam jsou hory skoro všude. Tam jsou všude. Tam se tomu skoro nadá vyhnout. Jako. Jo, jasně. Co je vlastně cílem, nebo o čem ten závod je? Je to vlastně, je to takový posun, je to v první řadě únik z takové té civilizace a z toho stresového života, kde ty lidi nechají za sebou problémy běžného života, rodinný problémy v práci a vlastně vydají se na tu pouť a čím je drsnější hned od začátku ten závod, tím rychlejší oni překlapnou vlastně z těch svých problémů do toho režimu přežití, kde vlastně řeší 3 věci, jak se posunou dál, kde sehnat jídlo a jak přespat relativně nějak v bezpečí. Takže oni řeší opravdu jenom primárně to, co se týká života a je to pro ně obrovská svoboda. Oni v podstatě, je to únik vlastně od všeho. Jedinou daností je trasa. Je trasa, nesmí mít podpůrnou osobu, nesmí mít vlastně pomoc, je to opravdu bez zabezpečení, každý sám na sebe a jakýkoliv problém nastane, s tím si musí poradit. Samozřejmě závodníci si pomáhat můžou, to není problém, ale neměl by mít nikdo. Takže jedou třeba i spolu, že jsou přihlášeni 2 a jedou spolu? Jedou, stává se to, ale v podstatě jet ve 2 už znamená vzájemné omezení. Že jeden chce jet, jeden nemůže, jeden se chce vyspat, nebo jeden se chce jít najíst, druhý nechce. Jasně. Takže, ale jezdí to ve dvojicích, ale stejně po nějaký době přijdou na to, že je lepší, když si každý pojede sám. Jane, existuje nějaká kratší varianta tohohle závodu? Ano. Tak do 2 kilometrů pro Gábinu. Tak 20. Ale z kopce. Je tam, Za měsíc. nemusím říct, je tam dětská teda varianta 500 mil. Dětská varianta 500. Takže tomu, komu nevíde dovolená nebo síly, tak v podstatě skončí na 500. Je to takový, aby když někdo ví, že už na to nemá na celou tu trasu, tak aby měl motivaci. Zkusit si to a dojet rok, aspoň do té půlky a mít uznanou, jo, dojel jsem 500 mil, to znamená 860 nebo kolik to vychází kilometrů. Dostane finišerský triko i těch na tu 500. Dostane jenom půlku finišerského trika. Registrovaných účastníků jste říkal, že je kolik? 150 a za 3 minuty v podstatě od vyhlášení toho závodu. Ano. Je vyprodáno. Takže jezdí v podstatě, už ten závod má tradici a jméno a všichni chtějí se ho účastnit. Je to tak, je to v podstatě zajímavý je, že ta skladba toho startovního pole je různorodá. Jsou tam od čistých outdooristů, který vědí, za čím tam jdou. Pak jsou tam takový sportovci, který teda to berou jakoby soutěž a je to pro ně sportovní a jsou to třeba i cyklisti, i téměř profesionální cyklisti. Muži, ženy, smíšený? Ale prostě... Muži, ženy? Je všechno. Muži, ženy, děti, mladý, starý, všechno. Tlustý, tenký. A na druhou stranu se tam ale přihlašují třeba i manažeři, který pro ně to je únik odhazují kravaty. Přesně, pro ně to je únik právě z toho stresového života, prostě někam se vyčistit. Takže taková čistička mozku. Takže a nakonec tam vlastně, tam se všechny ty sociální a jiný a sportovní vlastně rozdíly srovnají a všichni smrdějí stejně, bezdomovci nad nima ohrnujou nos a sedějí v prachu někde, jedí rohlík, protože nic jiného nesehnali. Tam je to v podstatě všichni... A v cíli jsou s vyplazeným jazykem. A v cíli jsou všichni šťastní. A zjistě je vlastně, že to vůbec nebylo o tom výsledku, ale že to bylo o tom dobrodružství a o tom obrovském poznání sebe sama, ale i té přírody, i toho všeho, i té filozofie těch lidí třeba na východním Slovensku, úžasný. Lidi tam žijou, to východní Slovensko je poměrně chudý, ale v podstatě ty lidi by se rozdali, otevřený srdce, takže všechno tohleto na ty lidi má vliv, na tam ty dostanou účastníky. Nejvíc jídla.
nakonec. No ráno musí za to jídlo krmit slepice třeba, jako, ale pak pokračují dál, takže... Kdy to zažijí? Ale je to opravdu poznání a těm lidem to teda v cíli je obrovský uvolnění, takový ten adrenalin, kolem sebe dělají nádhernou atmosféru, ale pak, když se vrátí zpátky, tak teprve jim dojde, co všechno zažili a jak hodně je to změnilo, protože pak plno lidí mi píše, že sedí v práci a nevědí, proč by měli řešit nějaký maily nesmyslný a nějaký jiný další problémy, když to vlastně vůbec nesouvisí s životem, že vlastně ten život žili tam a najednou přijdou zpátky do práce a nastane ten opačný kulturní šok, že vlastně najednou neumějí se srovnat a to je pouze 14 dní, že jo, a je to tady v české přírodě. To znamená nejrychlejší závodník, tedy zhruba tak těch 14 dní ne, a 8 dní nejpomalejší. A nejpomalejší 20. Honzo, děkujeme mu už ano, už končíme snídaně, připomenu, že na TNCZ bude pravidelné zpravodajství a ještě potom na Nova Sportu, až to všechno skončí, bude dokument, film. Tak a na stránkách vlastně 1000miles.cz budou každodenní zprávy a děkujeme, Honzo. Mějte se držíme krásně. palce všem účastníkům. Hezké ráno. Hezký den přejeme.